Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přivítat u novýho dílu z naší série The Sims Freeplay. Já jsem Magician a opět vás tady vítám po dlouhý době, i když teda se musím přiznat, že už jste se tam na to jako ptali a že jsem se trošku cítil jako provinile právě, že už simíci tak dlouho nevyšli, ale lidi, musíte si prostě uvědomit, že tady je strašně málo toho, co dělat. Tyjo, teď jsem se tam naklikl, ještě jsem nechtěl, doufám, že vám to ještě neukážu. Tak, ještě ne. Ještě si s váma potřebuji takhle popovídat, než se na to vrhneme. Ale fakt si musíte uvědomit, že prostě když já tady na něco našetřím, tak to je prostě strašně dlouhá doba. Normálně jsem šetřil celých těch 14 dní, abych měl 700 tisíc a pak se mi tady otevřela jedna věc, kterou jsem právě využil a na který jsem ty peníze utratil. Takže nakonec, já nevím, jestli jsem to právě v minulém díle říkal, ale právě tam jsem podle mýho říkal, že si postavíme tady obchoďák. Tady je ten obchoďák, který stojí 700 tisíc. Na ten jsem teda nenašetřil, protože jsem to absolutně prostě nedával, nezvládnul jsem to. A i když jsem byl prostě u toho jak děs, ale ty simíci prostě chtějí chodit jenom jednou týdně do práce, takže jsem to nezvládl. Omlouvám se, ale místo toho jsem ty peníze utratil za něco jiného. Jednak tady za to, jak tady vidíte, máme tady dva nový přírusky, dva nový baráčky a konečně máme jeden baráček na pláži. Konečně máme na pláži, takže to je určitě super. Ale zatím tam nikdo nebydlí. A hlavně to jsem utratil tady za ty oranžové diamantiky. Když se podíváte, tak jich mám vlastně už jenom 11. Tak, zales, tak, přesně tak. A nevím se podívat do parku, kde jsem vlastně utratil všechny ty peníze. A jsem na to hrozně moc zvědavý, protože jsem to ještě nepoužíval. Jednak, už jsme splnili to hobby, když si zavoláme Viktora. Viktore, je ještě v práci, nebo už je tady? On je ještě v práci na 3 minuty, hele, tak to se za chvilku všichni vracej. Paráda, já jsem je právě posílal ještě ráno do práce, aby mi vydělali nějaký penízky. Tak pojď, takže za chvilku se vracej. Takže můžeme zavolat ale někoho jiného. Tak koho tady máme? Hele, ty vypadáš Martin Janoušek, ten vypadá určitě jako dobrodruh. I když se nemenuje teda Janoušek, protože tam byla vlastně ta schoda men, to jsem podělal, omlouvám se. Ale tak zavoláme takhle samé všechny a uvidíme, co se teda všechno může dít. Tak, koho mám zakliknutou? Mám zakliknutou Rose, pokud se nemýlím, a otevřel jsem právě tady kajaky, který staly na 130 tisíc. Tady jsem otevřel srnky, myslím, že to jsou srnky, nebo jelení. Proboha, teď nevím, teď omlouvám se, nevím, já vím, že jsem se teď s někým bavil o přírodopisu, ale teď mi to nějak vypadlo. No každopádně, pojďte teda všichni sem. A jo, tady to jsem otevřel. A otevřel jsem tady dva stany. Tady ten bych, jo, ten si můžeme už taky, jo, tak ten si rovnou postavím. A tady ten už je za 20 tady těch diamantíků, takže ty určitě nepostavíme. Za to jsme kupovali ten nightclub, kde jsme vlastně minule trsali. Ale máme teda tři stany budeme mít a otevřel jsem tady podle mě už všechno a tady už víc podle mýho dělat nebudeme. Tady jsme vlastně koukali, co jde dělat. Jasný, tady jsou ty ptáci, grilování, jo, a tady už nic nevidím. No ale jsem zvědavý, tak doufám, že vy taky. Takže pojďme se mrknout, co tady všechno můžeme dělat. Tak určitě tady teda můžeme vypravit ty historky, to je super, to víme, ale to teď vypravit nebudeme, já chci vidět do toho stanu. Hele, on může tam mít nějak spát. Pojďte sem ostatní, ať vidíme všechno. Chci vidět všechno, co umějí ty simíci. Jestli to vůbec stálo za to, tyjo, ale žere to ty peníze neskutečně. Ještě, že to jsou jenom simíčkovský peníze, že to necpe jako reální peníze. Ale ona se tam jako zavřela, tohle všechno. Tady kvůli tomu jsem stavil ten stán jako vážně. Tak moment, tak ty mi dej, hele, tady to je uka otočit, turn in. Teď nevím úplně, jestli to překládám dobře, ale turn je otočit. Ukaž se. To jsem zvědavý, co tam bude dělat. Každopádně zatím jako z těch stanů úplně na větvi nejsem. Čekal jsem, že tam půjdu dělat jinačí věci. Tak ukaž. Jo. Jasný, tak teď nevíme, co tam dělá, ale pokud by si měl tipnout. No, nebudu tady začínat nějaký prasácký věci, každopádně necháme ho tam o samotě. Spíš budou teda zajímavý, aspoň doufám. Hele, můžeme krmit dýr, podle mě je to jelen dýr, ale nejsem si jistý, ale podle mě tady to víc vypadá jako srnka. I když ne, to je jelen, to bude jelen. Teď mě určitě zhejtíte v komentářích, že to není jelen, ale že to je třeba želva nebo něco takového určitě. Že jsem jenom blbej, ale doufám, že ne. Tak to je super, takže tady za to jsem vyhodil 130 tisíc, jako vážně. No, tak to jsem si měl radši koupit tu novou budovu. No, každopádně ještě tady máme kánoj, tak snad to zachrání ta kánoj. Může čekat na kámoše. Uka, what? Co se to stalo? Jo, jasný, dokončila práci, nechci to vidět, OK, nechci to vidět, OK, dobrý. Jasný, hele, ona teď čeká na kámoše. Kánoj buddy, no tak pojďte někdo. Mám někoho zakliknutýho? Teď mám. O, zrovna to je tady ten. To je přesně takový ten zálesák. Romantická jízda? Tak to chci vidět.
Tak to chci vidět, jak vypadá romantická jízda. Jinak tady vlevo nahoře teď si můžete všimnout, jak mi to tady právě bliká, je taková nová květina. Ti, kdo z vás mě sledují trošku delší dobu, tak vědí určitě, o co jde. Už to tady jednou bylo a já vůbec nevím, proč to sem dali znova. Jestli jakoby už nevěděli, co dělat, nebo že byla halloweenská aktualizace a teď už právě nevědí, jasný, level 6, a teď už nevědí, co dělat, nebo absolutně netuším, ale půjdeme se pak na to mrknout, každopádně už to tady jednou bylo a kdo mě sleduje už díl, jo, tady můžeme vlastně ještě rybařit, jeden den, tak pojď rybařit. Jo, on má jiný hobby, aha, tak nemůže rybařit. Tak nemůže. A ty můžeš, kámo? Ty máš nějaký hobby? Dark Hunter. Dark Hunter podle mě vaří, jasný. Tak ten nemůže. Hele, každopádně romantická jízda, tak se ukažte, hoši. No, hoši a holka. To je všechno? No, to je teda, hele. Už odpluli někam dál, kde je nikdo neuvidí. Jo, jasný, klasicky, jak spadl na schvál, ne? A... What? Moment. Ale podle mýho Dominika chodí podle mě s někým jiným. Pojďme... Moment. Dominiko. Jak zakliknu Dominiku? Zaklikni Dominiku. To se mi nějak nelíbí. On tady... Já to nemůžu, jo. No moment, zrušíme to. Protože... Domčo. Ty podle mě chodí s někým jiným. Já jsem si nomé skoro jistý. Dospělá. Nechodí? Nechodí? No tak mazejte do kánoje. tak dělej. Tak uděláme nový páreček, no tady. Tak dějte si romantickou jízdu. No dobře, já už vás nechám bejt. Myslím si, že už jsme tady prošli všechno. Tady je to rybaření, to známe. Sprchy, to si myslím, že tady nic to. Aspoň se sem... A toalety. No jasný, no. Ještě tady je nějaká lampička, tím nic nemůžeme. No každopádně, takže tady za to byly prostě vyhozený peníze. Jako je to hezký, OK, ale utrát se za to ty peníze, no nevím, radši bych si koupil ten obchodák, ten mě teda zajímá víc. Každopádně, pojďme se teda podívat tady k Viktorovi, u kterého vlastně to bylo, nebo kam se ty, já tuším, že ten díl, když jsem to vydával, tak ten díl se jmenoval Otroci, nebo něco v tomhle stylu, ale podle mě to byli Otroci. A právě nic jiného jsem tam nedělal. Než že jsem takhle na svůj pozemek, nebo na Viktorův pozemek, nebudu říkat svůj, když to můj pozemek není, jsem takhle seslal všechny simíky, kolik se jim sem jenom vejde. Tak. A celou dobu oni dělali to, že tady 9,5 hodiny, tady možná, ne, taky 9,5 hodiny. Jo, tak všude 9,5 hodiny, že šli do práce. To bylo úplně vtipný, já vím, že jsem to v tom videu říkal a že jste mi právě říkali jako, že vás úplně dřů, tyjo, a že už jsem zlej na ně, na ty simíky a takhle. Já jsem fakt nic jiného nedělal, než když jsem mi posílal do práce, oni přišli z práce a pak 9,5 hodiny šli tady tesat tady do těch kamenů. To bylo jako fakt až vtipný, tyjo, ale bylo to trošku hnusný, no, to se musím přiznat. Každopádně je tady, jo, pro ty z vás teda, kdo to nevěděli. Ty předchozí díly, to už jsou všichni simíci? Jo jasný, já tady mám to dítě. Já tady mám to dítě a to dítě makat nemůže, nejsme v Číně. OK, tak zavláme jinýho simíka. Moment, musíme počkat, až odejde. A zavláme jinýho simíka, který může tady makat místo tady toho dítěte teda. Tak, a pojďte dřít, ne? Ne, jo, tady, 9,5 hodiny. V práci už jste byli, tak pojďte teď makat. Přesně takhle to bylo, ježišmarja, já si to úplně pamatuju, kdyby to bylo včera, tyjo. Na ten díl se již tak podívejte, myslím, že se to fakt jmenovalo Otroci nebo něco v tomhle stylu. Ale abych vám to teda vysvětlil, takže jsou tady takovýhle 4 různý druhy kamenů. Jsou tady ty růžový, červený, pak byly modrý a nejcennější je tady ten zelený, ten je právě už jenom jeden. A za každý teda získáváte různý kamínky, který si pak postupně jako můžete kupovat tady v obchodu. Tady vidíte vlastně, kolik já jich teď mám, že růžových mám 1640, červených 2600 a tak dále, to tady teď říkat nebudu. Takže a za to si pak můžete kupovat různý věci. Já už jsem právě nějaký nakoupil a dával jsem je právě někomu už do bytu. Hele, tady jsme získali nový vany. Moment, ale ta vana, vidíte tu vanu, tak tu 100% chci, ale my to fakt máme. A ještě to tady vidíte, tady to bude trvat ještě teda 4 dny, tady ta akce. Já teda se musím přiznat, že jsem se docela na to dost vyprdl, že oni ty kamínky kopali jenom nějak jednou, ale teď, když tam vidím tu epickou vanu, tak docela lituju toho, že jsem to, hele, tady máme nějaký zadarmo, když je to zadarmo, tak to dáme, moment, tak kam si to dáme? Hele, on tady to má před barákem, tak mu to dáme semle, tam se to nevejde. Ježišmarja, já se tady s tím tady pytlám, dej to semle třeba. Tak, vidíte, tady ještě si můžeme pak za 15 a za 30 jako dokupovat tady ty. No ale to nás teď nezajímá, nás zajímá, kde máme kuchyň.
Koupelnu, co to kecám, koupelnu, tady. A ukaž tu vanu. Ta vypadala naprosto epicky, tyjo, to bych si normálně klidně dal i já. Hele, tady máme dvě už zadarmo. Hele, jo, tady jsou ty koutky a hlavně oni jsou zadarmo, lidi, jak jsme to vyhráli, jakoby, tak oni jsou zadarmo. Takže teď máme 4 sprchy, ještě tady máme tady ty dvě, tak ty jsou všechny zadarmo, že to je úplně epický. A moment, ale, kde je ta vana? To je jediné, co mě zajímá. Ta vana, hele, už bychom se k tomu mohli blížit. Co? Je tady. O, ty kráso. A kam jí dáme? Dáme jí k Viktorovi. Když už jsme tady, tuhle teda zbalím, Viktore, omlouvám se, ale myslím si, že tobě to fakt vadit nebude. A dáme ti sem tady tu vanu. What? Cože? To trošku tam překáží ten záchod. Každopádně, tak to vypadá libově. Tyjo, takovouhle vanu bych chtěl, tyjo. To je škoda, takovou bych fakt chtěl. Ach jo, no nic, musím si když takhle ani našetřit. Každopádně, proč mi tady na to kliká? Jo, já nemám volného simíka. Moment, tak teď je pryč. Tady prostě budou makat jenom 3. A klikni na to. A jo, to jste mi tam... Ne, ale to není ono, to ještě není ono. Vy jste mi tam totiž psali, já to tady mám všechno napsaný. Moment, zatočíme teda tady s těma blbostma. Ale to motýlek, beruška, motýlek. Vyhráli jsme 2, no tak super, tak aspoň něco, lepší než drátem do oka. Tak jasný, a můžeš jít zase, a Viktore neboj, můžeš jít zase makat. Community, kolet, to ještě nechci, pojď, Viktore, jdi makat radši. Tak, ale co já bych vám chtěl teda tady povědět, takže vy jste mi tam psali. Máme já Magiciana volného. Magician je v práci ještě na 52 minut, no možná z té práce vytáhnu. Aby byl právě k dispozici tady v tom dílu, protože ho potřebuju úplně na něco jinýho. Přemístíme se teda k sobě. Tak, tyjo, já bych si měl ten baráček můj taky, tyjo, nějak vylepšit, tyjo, já už jsem tam dlouho nic nedělal. Takováhle, tyjo, koukněte na tu starou vanu, špinavou. Fuj, no Magi. Uka, vrať se z práce. Tyjo, to je docela blbý, víte, že když se, on už mu zbývá jenom hodina, než přijde z práce a já ho pošlu zpátky, nebo pošlu ho semhle a pak ho pošlu zase do práce. To je docela chudák. Hele, může to vyčistit? Quick dip, ne, long soak. Tyjo, to asi vyčistit nemůže, to prostě asi takhle. No fuj, každopádně je to prase, tady to jídlo už tady taky leží nějaký pátek, ale to nás teď nezajímá. Nás zajímá tady ta zahrádka, protože Julieka mi tam psala, že tady ten quest, jak já tady někde mám s tím ufonem, tady to, vyjednávání s nějakou tou rostlinou. Tak to já mám udělat tady. Že tady prý bude nějaká masožravá rostlina. Jo, já se zkusím podívat. Tady jich je docela hodně, pokud teda masožravá znamená tady ta zelená ta, co u toho máme. Jestli tady je nějaká, která nás... Tady není ty, která nás zajímá. Protože mi tam psala, já to tady mám napsané jenom ve zkratce, ale že tam musím... že tam musí vyrůst nějaká ta kytka, teda masožravá. A ten ufoný pak nějak jako ochutná, nebo něco v tomhle stylu. Já jsem si ten komentář celý nepsal. Mám tady jenom u toho poznámku masožravá kytka. O, 3! Vyhráli 5000! Ty kráso, tak to je dobrý. To je snad nejvíc, co jsem kdy vyhrál tady za to. Tak, ale to, moment, tady ta kytka to očividně není. Musí to být nějaká jiná, tak nějaká masožrava, tak další masožrava je tady ta. To je zelí? Letus, to je zelí nebo ta? Nebo jak se tomu nadává? Ježišmarja, já si teď nespomenu. Chill pepper, potato, cuketa, pumpkin, rajčata, česnek, fazolky. Já teď nevím, hamburger? Jak vypadá hamburgerová rostlina? Uka, bude to nám vidět? Jo, ono to nepůjde vidět, že jo, on toto, aha, a to trvá 17 hodin, no tak to nedělej, kámo. To nedělej, to je blbost, ale tak já to tady nikde nevidím, tyjo, tak když tak mi ještě teda napiš. Ale já to tady nikde nevidím, tyjo. To je škoda, já nevím, jestli mám teda udělat jenom, možná to teda zkusím, i když teda na kameře to nebude. Zkusím vypěstovat třeba tady to. Congratulations, jasný, že to je na... Ta kytka je teda masožravá. Tak jsem teda zvědavý, pokud tady tomu ufonovi, co tady teď tancuje, jestli mu to... Ty, jak se kroutí, ne? Jestli mu to teda bude vyhovovat tady ta kytka. Každopádně, já si nejsem vůbec jistý, no, tady s tím úkolem. No, ale čím jsem si jistý, tak konečně už se dostáváme k tomu zajímavému. Moment, já tady ještě mám nějaký věci, takže to mezi tím tady ještě pozbírám, když jsme takhle na té kameře. A chci právě zkontrolovat tady ty, jestli už nemůžu
Ne, jestli nemůžu už nějaký nový vylepšit, protože na to už jsem taky dlouho nekoukal, ale jak naši simíci plnili tolik úkoly, tak mám docela dost za to, že něco už bychom mohli zase, ne? Tak nemohli, tak nic, tak jdeme zase zpátky, ale ještě tam máme nemocnici, kde jsem teda vůbec nebyl, se musím přiznat, vůbec jsem tam nebyl a za to se teda strašně moc omlouvám, ale radši vydělávám ty peníze, no, než když sbírat takový ty injekce a tady to, kdo neví, tak se koukněte na minulý díl a tohle já nechci probovat, já se chci zase vrhnout do města, jinak Sika 1 mi tam psala, že tady ty questy, co mám nahoře, protože mi tam hodně píšete třeba, že si nevíte, jak dám, aby právě byly romantický k sobě nebo něco takového, tak tady jsou prý nějaký questy, které jsou právě jako nějak rozlišený, že jako od levelu 18 můžete mít teda teenagera a tady to já jsem právě vůbec nevěděl, že můžu mít vysokou školu od levelu 19, no já mám level 38, tyjo. OK, že tady to je právě tady ta posloupnost, jak ty úkoly jdou právě po sobě. Takže tohle tady všechno máte. Oh, hele, dvojitý patra, multistory renovation, Sims House. Tohle já chci? Já chci dvě patra, aby měly baráky. Jak to udělám? Jak to udělám? Mě to tady furt někde nabízí úkol, to je možná v tom parku. A ať přijmu nějaký úkol, a já furt dělám jako že ne, že těch úkolů mám dost. Ale možná bych to mohl přijmout, to je podle mě tenhle týpek. To je tenhle týpek, co tady získáme? Luxusní nějakou vanu, romantickou postel, nějaký sedačky. No každopádně já tady to začnu, tenhle úkol. Extreme home takeover, to, protože to je podle mě ono, nebo ne? To asi možná nebude ono. Have sim ask what the hub is all about. No já nevím, tohle tady teď plně nechci lidi, já vám to chci ukázat spíš, ještě tady jsou pak tady nám, když tak už pak zbývá jenom jeden quest tady s tím tancováním, ale jinak to je všechno, tohle já když tak udělám, nebo v příštím díle, no vlastně v příštím díle ne, víte co budeme v příštím díle dělat, vy jste mi to vlastně, já to tady mám taky napsaný, vy jste mi to tam odhlasovali v komentářích, dalo by se říct, že se půjdeme konečně v tom 30. dílu, to bude takový speciální díl, vzhledem k tomu, že tady to je 29. a další bude 30. tak to bude takový speciálnější díl a já mám právě v plánu tam udělat to, že bychom... Nebo že bych vám právě ukázal třeba nějaký tý cheat tip, nebo pokusím se, musím říct ještě tady to důležité slovo, pokusím se, možná to nevíde, zjistit nějaký ty cheaty právě na The Sims Freeplay a ukázat vám je, že by to, protože jste mě do toho hrozně jako prosili a jestli nějaký cheaty neznám nebo takhle, já osobně teda necheatuju, ale je fakt, že už když máme takhle 30. díl, tak by bylo dobrý vám jako třeba něco ukázat, že jo, aby jsme to úplně jako kompletně jako nějak shrnuli, takže pokusím se to do 30. dílu udělat a to, na to se teda můžeme těšit, každopádně teď už nás tady to nezajímá, nás zajímají tady ty dva baráčky a koho já tady mám volnýho, kdo se na to půjde podívat, mám tady vůbec někoho volnýho? Já tady, jo, tady jsou volný. Dobrý, je to v pohodě. Tak pojďme se mrknout dřív tady na ten. Ten mi přijde, můžu se na ně podívat. On v něm totiž ještě nikdo nebydlí, já vlastně můžu ještě přidat Simíka. Ale já to trošku odkládám, protože právě máme teď těch věcí hodně. Každopádně už to nechci okecávat, tady je náš baráček novej, kterým ještě samozřejmě nikdo nebydlí. To je ještě pořád volný místečko. Každopádně jsem ho postavil medieval, tuším, že se to jmenuje, takový ten starověký styl. Myslím si, že je to docela hezký, myslím, že to stalo jenom snad 12 těch diamantíků žlutej, což za ten barák si myslím, že je opravdu dost dobrá cena. Takže jsem to za to využil, můžeme se na to podívat, co tady všechno máme. Tady je takový jídelní kout zřejmě, kde je teda, ale tady sedí král a královna. A tady poddaný, takže to je docela super. Tady to by mohla být ubytovna, tyjo. Tohle by mohla být ubytovna. Tady je teda nějaká postel, tady je zahrádka malinká. Tady jsou nějaký, ty už jsem myslel, že to je nějaký mučící křeslo, jak jsem tady viděl ty řetězy. Tady je další jídelna asi, hele, tady jsou šachy, knihovna. Jsou tady docela zajímavé věci, které normálně nejsou dostupné. Třeba tady ta linka, jak tady vidíte. Ta je jako dost hezká. A tady klasická vana, no tohle není až tolik zajímavý, nebo je to zajímavý, ale přišlo mi to jako nudnější, protože ten další barák, co jsem postavil, mi přijde teda o mega hodně víc a ještě nevím, co tam mám všechno dát, čupr dupr lepší a takový stylovější. Pojďme se na ní podívat, je to přesně tady na pláži, vybral jsem přesně to místo na pláži taky z toho důvodu, že se mi to k tomu hodí víc a teď se pojďme na to mrknout. What? To je nové skejťácký dům. To je skejťácký dům, koukněte na to, mrkejte.
To je hustý, ne? To je fakt kruto přísný. To se, mě třeba, mě osobně se mi to líbí. A to byl právě jeden z důvodů, proč jsem zvolil tady ten barák. Nemyslím, že stál 22 už těch žlutých diamantíků. Ale koukejte, jak je posprejovaná i ta stěna, ne? Hele, i tady chodník je posprejovaný. Oh, to je jako je rebelský dům, tyjo. Ježiš, ono to je posprejovaný úplně celý dokola, jo. Ty kráso. No, to se mi úplně nelíbí, ale OK. Tak jo, a mrknem na to, co, teda, co máme tady v tom baráčku. Tady je podle mě klasická kuchyň, tuhle si můžeme koupit i normálně. Koupelna. Jo, OK, hele, je tady surfovací prkno. S Toyota logem. Jo, vlastně, jo, mě sponzoruje životá Toyota, takže tady za to mi dávali peníze, abych to dal do videa, tak se na to pořádně podívejte. Samozřejmě si dělám srandu, nikdo to neberte vážně, nikdo to neberte vážně. Tak, tady je hezká vana, tady je nějaký teda obýváček s hezkou televizkou, ale tu můžeme tu tuším taky kupat. Hele, jsou tady boxy od pici, no to je prostě takový pubertácký dům. Hele, i kvůli tomu fotbalku jsem to taky kupoval. Ten mi přijde hodně hustý a těším se, až si na to v příštím dílu zahrajem, protože no v příštím dílu vlastně ne, to bude ten speciální díl. No tak před příštím. Uvidíme, no, uvidíme, ale musím sem každopádně někoho nejdřív nastěhovat, aby na tom někdo mohl hrát. Ale ten dům se mi líbí, tyjo, ten je hrozně stylový, třeba tady v tom pokojíku bych rád bydlel. Vypadá fakt jako útulně s těma pizzama, i když ty tam trošku asi smrdí. Každopádně líbí se mi ten pokoj, líbí se mi to, ale hlavně se mi líbí tady to tady venku, tyjo. To já se na mě fakt těším, to, jestli to bude třeba další hobby, ne, že na tom bude třeba moc někdo dělat, že jo, nějaký tričky, tak by to bylo fakt dobrý, že bychom udělali nějaký novýho skejťáka. Hodí se nám tady někdo jako skejťák? No, nevím, jestli Odrysák, jestli se úplně hodí, ale mohl by třeba být skejťák. Jo, jinak Odrysáka jsem už ten už povýšil na doktora. Když se tady dole podíváme, tak já už vlastně jsem splnil ten úkol toho té nemocnice a už jsem právě mohl zvolit, jestli bude doktor, nebo jestli bude sestřička. Takže tohle já jsem právě už udělal a k tomu ještě potřebuje teda další tři simíky, tady taky, no, každopádně je to na dlouho. Tak jo, tak podíváme se zpátky do města, já tady teda mám ještě něco, o čem bych chtěl mluvit, ale to můžu třeba nechat do příštího dílu. Takový ty důležitější, tak o tom už jsem mluvil vlastně, co bude v další díle. Mám tady ty questy napsaný, mám tady tu masažerovou kitku. Doufám teda, že se mi to podaří udělat, pokud ne, tak mi když tak ještě poraďte, byl bych za to strašně moc rád. Každopádně já už to pro dnešek nebudu prodlužovat, všechny novinky, co jsem tady zmákl za těch 14 dní, tak už jsem vám ukázal, pokusím se udělat nějaký velký progres do příštího dílu, abyste se třeba mohli těšit zase na ty cheaty třeba nebo něco takového. Takže abyste se na ně zase mohli těšit. Ale pro dnešek já už vám moc krát děkuju za zhlédnutí. Doufám, že vás tady to video bavilo. Pokud ano, tak dejte like, budu za to strašně moc rád. A uvidíme se u dalšího dílu z The Sims Freeplay. Tak ahoj!